Ahoj kamarádi, tady Dago. Jdu kolem lesa a jsou tady jeřabiny. Občas se mě ptáte, jak poznat jedlý jeřabiny od nejedlých. Většinou v lese jsou takzvaně nejedlí. Oni jsou hodně hořký, obsahují hodně těch tříslovin. Nejedlý jeřabiny poznáte podle těch lístků. Když se podíváte na ten lístek, ono to tady nebude vidět. Když se podíváte na ten lístek, tak on je zubatej po celém tom obvodu. Pokud narazíte na jeřabiny, které mají ty zuby jenom zhruba do poloviny toho lístku, tak ty jsou jedlí. Podle toho to poznáte. No a nebo to ochutnejte. Pokud vám to chutná, tak jsou jedlí a jsou příjemný, jsou plný vitaminů. A pokud jsou takový hořký, tak dá se říct, že jsou nejedlí. Je to jenom o odvaze, někomu nevadí ani tyhle ty hořký jeřabiny. Dá se z toho vařit nějaký kompot, dá se z toho vařit něco, chce to prostě vyzkoušet. Kde se vzali v přírodě jedlí jeřabiny? Většinou byly hořký a je to něco přes 200 let, jestli si dobře vzpomínám, tak v Jeseníkách v obci Ostružná, tak našli strom, který měl ty jeřabiny, které nebyly hořký. A z toho jediného stromu se to začalo šlechtit a vlastně tak vznikly jedlí jeřabiny, které se potom rozšířily po celé Evropě. Takže pokud někde máte doma třeba stromeček s jedlými jeřabinama, anebo někde ve městě vám to roste a občas na to chodíte, tak věřte tomu, že to všechno pochází z toho jednoho stromu, z té Ostružné z Jeseníku. K těm nejedlým jeřabinám jsem jenom chtěl říct, je to taky plný vitaminů, dá se to jíst, ale ne každý žaludek to unese, tolik těch hořkých látek, které tam jsou. Není úplně špatný to zkusit, třeba rozvařit, nebo tak někomu to nevadí, někdo si toho trošku sní, dostanete z toho nějaký živiny, nějaký bílkoviny, někdo ne. Je lepší, když někde v přírodě, třeba u nějakých vesnic nebo tak objevíte ty jedlí jeřabiny, je to plný vitaminů, můžete na ně chodit. Ale proč hlavně točím tohleto video? Tak jak byla náhoda, že v té Ostružné před 200 rokama objevili ten jeden jedlej strom, tak něco podobného by se mohlo stát i u jiného, pardon, velice důležitého stromu. A je to tady u tohohle stromu a to je dub. To je dub, který má žaludy. Tady jsou ty žaludy ještě malý, budou zralý na podzim. Víte, že žaludy jsou plný výživných látek, dají se upravit k jídlu různým máčením, různým vysoušením, několikrát převařením. A naši předkové někdy v té době, teď si vymýšlím kamenné, prostě bylo to hodně dávno, já už si to nepamatuju, kdy to jedli, ale žaludy byly poměrně důležitá součást potravy lidí, protože bylo to dostupné, jsou to v podstatě ořechy, pokud lidi to dokázali zbavit těch hořkých látek, dělala se z toho mouka, dělali se z toho výživný kaše. Podle nějakých pověstí, samozřejmě dá se to různě rostlou, zmáčet, pražit a různě z toho ty hořčiny dostávat pryč. Podle nějakých pověstí, tak to lidi dávali do nějakých velkých pytlů a ty potom zakopávali v bažině třeba na celou zimu, nebo to dávali do potoka a nechávali to tam vlastně louhovat a za několik týdnů až měsíců, tak ty žaludy postupně ztrácely většinu té své hořkosti a dali se potom upravovat dál na jídlo. Někteří vědci, nebo nevím, jak je prostě nazvat, nevím už přesně, kde jsem tu informaci zachytil, ale když už jsem vám to řekl o těch jeřabinách, tak vám to řeknu i o těch žaludech. Někteří vědci soudí, že dokonce dřív rostly některé druhy dubu, které plodily žaludy, které nebyly hořký. Tak jako náhodou v té Ostružné našli vlastně ten strom, tu jeřabinu, která nebyla hořká, tak je dost možný, že dřív v těch našich lesích rostly i nějaké duby, které neměly ty žaludy hořký. A když jsem to kdysi někde tu informaci zachytil, pravděpodobně jsem to četl v nějaké staré knize, tak tam byla taková notická, prostě takový povzdechnutí, že kdyby lidi pokaždé, když potkají nějaký dub, zkusili ochutnat ten žalud, jestli třeba je tak hořký nebo není, že se může stát, že znovu objevíme v nějaké přírodě nějaký schovaný strom, který plodí nehořký žaludy, přímo jedlí bez toho máčení a to, a že by se z něho potom dali vyšlechtit další a další stromky. Tak to máte ode mě za domácí úkol, berte to jako takovou zajímavost, až budou na podzim prostě žaludy a budete zkoušet třeba si z nich upít z toho hada nebo udělat nějakou mouku. Pokaždé, když někde půjdete kolem nějakého dubu nebo máte nějaký oblíbený, tak se tam zvohněte, rozkrojte ten žalud a zkuste ho ochutnat, jestli náhodou třeba není bez té hořkosti a pokud jo, určitě mi dejte vědět, určitě bych to zpropagoval a určitě takovýhle stromy by,
bylo výborný vyšlechtit a znovu je osadit do té naší přírody. Jestli je to pověst, nebo jestli to byla pravda, já nevím, ale určitě je to zajímavá informace, se kterou jsem se chtěl zase s vámi podělit. Děkuji vám, že jste mě poslouchali, mějte se a ať se vám daří, kamarádi.